budoucí maturanty na taneční parket slavnostnímu nástupu. Tak hezký večer.
Takže ještě jednou, prohlédněte si rouby, účesy, třpit a krásu 21 nádherných dám a 3 gentlemanů. To je 4. A. A já bych v tuto chvíli poprosil jedno z těchto 3 gentlemanů, Václave, ujmi se opět své funkce a přejít na taneční parket. 3. profesorku 4. A Andreu, a teď mi to skoro vypadlo, Kadeřátkovou. Dámy a pánové, za malou chvíli začne šerpování maturitní třídy 4. A obchodní akademie zde ve Slaném. Jako první bych poprosil Magdalenu Bečkovou. To je Magdalena Bečková. Jako další nastupuje hyperaktivní rebelka Kaťuša alias Kateřina Dlouhá. A jako třetí bych poprosil na náš koberec, aby nastoupila Michaela Drvotová. Michaela Drvotová, pravá mluvníka, co ví vše. Inteligentní a stojí si za svým. To jsou slova jejich spolužáků, o které jsem je poprosil. Michaela Drvotová. Jako další na náš modrý koberec nastoupí vyzahorší Zaxirka Zuma. Japanovou dává si záležet na svém vzhledu a většího hlasových přípravcích. To je takzvaný Mizahashi Zaxi Kazuma Marek Ferjánc. Jako další bude nastupovat a já poprosím, aby přišla na náš koberec Pavlína Hegerová. Lucie Gregorová. Jako další nastupuje Pavlína Hegerová, konečně. A
další dámu na našem parketu bych chtěl přivítat, jak velkou ctí tady přivítat, Veronika Hradivíková. Je to cinkání lžičky, vidíte, paní Kovací. Veronika Hradivíková. A další úžasnou dámou a maturantkou 4. A třídy je Zdeňka Hubáčková. Výborná kamarádka, tanečnice a v uvozovkách milovnice děvčiny. Ale i to se dá spravit. To je Zdeňka Hubáčková. A jako další dáma se vám ráda představí Denisa Hulová. Ta dáma je tak lehce přizprostí David Beckham, srdní kouzelnice z míče, ale taky se svým zdravím. Denisa Hulová! A jako další nastupuje Coco Chanel, čtvrté A, Kristýna Kryžová. S bláznivými nápady. Kristýna Kržová. Jako další dáma nastupuje Kristýna Kaprálová. Dobrá večer ze Zvolínku, Italka a skvělá výpadečka, tak to je maturantka 4. A, Kristýna Kaprálová. A máme tady prvního pána, prvního gentlemana této třídy a tím je Václav Klásen. Je to takový malý poplašňák, muzikant, co má našlápnuto, dobrý zpátkář, ale taky technik. Dneska se ukázal jako skvělý doprovod a skvělý společník. To je Václav Klásen. Dámy a pánové, a přichází Barbora Klusoňová. Barbora Klusoňová.
našeho budoucího maturanta a tou je, ježišmar, teď jsem se do toho skoro zamotal, Renata Kopecká. A jiný pozdraví pár svojí spolužáci, dovolte mi těch výrazů. Chytrá jako hovado, stavětí slona, velmi chytrá paprika. To je Renata Kopecká. Dámy a pánové, přichází Tereza Kosová. Který neumí říct ne, je to superholka, skvělá kamarádka, Tereza Kosová. A na náš koberec přichází pomalu Adéla Lixfajlerová. Zvíčko třídy, vždy vše zvládne, holka šikovná je to. To jsou slova jejich spolužáků. Adela Lixfajlerová. A na řadu přichází Martin Malina. Martin přezdívaný druhý komerční, protože razí veslo škola hrou. Čeština ne, ale jinak je to expert na vojenskou techniku. To je Martin Malina. Přichází další dáma této třídy a to je Dana Novotná. Monika Rutnerová.
současná kamarádka trošku tichá, ale to je víc vidět. No, úkoly Slatiky mám si zajímá, ale jen pro sebe. To je Monika Rolterová. Dámy a pánové, další dámou, kterou v tuto chvíli uvidíte na našem modré koberci, je Michaela Hřebíková. Přitvrdila, je to velmi inteligentní a průbojná holka s vlastním názorem, jenom více široká logického myšlení a dokáže být nejenom jako tohle ta muzika hodně, hodně ostrá holka. To je Michaela Hřebíková. Další dámou v lososových šatech je Lidia Skivič. Chová se přátelsky, nejhodnější třídní profesorka, kterou jsme mohli dostat.
snaží se nám porozumět a poradit, když je to v jejich silách, je přátelská, milá a je s ní legrace. Nejhezčí učitelka na škole, vždy sladěná s oblečením, nikdy neměla neupravené nechty a má pěknou dcerku. Takže to je celá inženýrka Andrea Kadeřátová.